Takže připravil jsem si případovou studii na téma zrychlení webu svatebniasistentka.cz, který je postavený na WordPressu. Jinak teda bych se rád představil. Ahoj, jmenuji se Pepa Kroupa, podnikám na internetu od roku 2005. Předtím převážně na Joomla a HTML statické stránky, pak jsem se dostal k WordPressu, na kterým stavím všechny své weby do dneška od roku 2011. Mimo jiné jsem affiliate manažer a provozovatel vlastních projektů a od roku 2012, proto jsem tady, jsem svatební asistentka. Ten web samozřejmě měl nějaký vývoj v letech, když jsem to stavil na nějaký pseudo prémiový šabloně BlissFoodBlog, postupně se ten web nabaloval, stával se větší a větší, takže jsem přešel kvůli rychlosti na šablonu 2012, kterou jsem si CSS-kama a podobně přivohejbal k obrazu svýmu, tu jsem provozoval asi rok a půl, pak mě z nějakých důvodů nedostačoval, tak jsem přešel na, bohužel dneska už musím říct, robustní, nejprodávanější šablonu pro WordPress, a to je Avada, na který vlastně ten web běží do dneška, a teď připravuji už nějaký redesign, k tomu se dostaneme. A trápila mě prostě hrozně rychlost, protože každý chce, aby ten web se načítal rychleji, takže vám popíšu těch kroků, jsem udělal třeba 30, vybral jsem nějaký takový hlavní gro, a to vám tady představím. Takže jenom ještě nějaké čísla, v dnešní době mám 1733 stránek a článků na tomto webu, mám tam 1654 obrázků, přičemž WordPress dělá s Avadou 17 verzí těch obrázků, takže tam mám nějaký třeba 25 000 obrázků, databáze bohužel už vyrostla na nějakých 200 MB. A teď se teda dostáváme k těm krokům, který jsem podnik, aby ten web se zrychlil, a doporučuji každému z vás. V prvním kroce jsem přešel ze sdíleného hostingu na VPS, tam jsem využil shodou okolností partnera akce Český hosting, se kterým jsem velmi spokojen, tím se zkrátily doby odezvy a načítání webu. Následně jsem přešel k povolení protokolu HTTP2, kde podmínkou nutnou pro jeho spuštění je provozování zabezpečené verze HTTP, což je HTTPS2. Přešel jsem následně ke zmenšení databáze, jak jsem tam ukazoval na tom slajdu, ta databáze má nějaké 200 MB a pokud to budete dělat ručně, tak můžete ty tabulky zoptimalizovat. Já jsem použil plugin WP Optimize a dokázal jsem se dostat na 85% velikosti redukce, čím se zase ten web zrychlil. Dále jsem změnil verzi PHP, to doporučuji taky každému, pokud se podíváte na doporučenou verzi WordPressu, a podporuji váš hosting, což je v dnešní době, myslím si, verze 7.2, tak vám to určitě také pomůže. Já jsem provozoval web na verzi 5.4 a jenom zapnutím verze 7 se web násobně zrychlil. Povolení gzip komprese, tím vlastně zabalíte celý web a posíláte ho prohlížeči komprimovaný, čím se to jaký výrazně zrychlí. Bohužel český hosting neumožňuje kompresi Brotli, nevím, jestli znáte. Pokud ne, doporučuji nastudovat, tato komprese podle mnohých měření má ještě lepší výsledky než gzip. Dále jsem si pohrával s nastavením cacheování. Dostal jsem se až k pluginu Free, doporučuji WP Fastest Cache a aktuálně používám WP Rocket placenou verzi. Určitě doporučuji smazat nepoužívané šablony a pluginy, ať už z hlediska bezpečnosti, aby vám to nevyhackovali, tak i kvůli rychlosti. Následně jsem zredukoval skripty, co šlo, tak jsem sloučil, zkomprimoval a redukoval jsem počet externích písem. Každý načítaný písmo, ať už to stahuje z Google fontu nebo odkudkoliv, tak vám to prostě zpomalí, takže určitě redukovat. Asi každý z vás, kdo provozuje web na WordPressu, tak nějakým způsobem sdílíte obsah, což často ty skripty na sociální sítě ten web často zpomalují. Takže využívám plugin Easy Social Share, který vlastně tyto skripty používá až v případě, že ty lidi interakci chtějí třeba sdílet článek na Facebooku, na Twitteru a tak dále, a až tu chvíli jsou načteny ty skripty, výrazně to urychlí web. A dál se dostávám k optimalizaci obrázků, a to mám na dalším slajdu. Tohle je screen, jak vlastně jsou veliký data homepage svatební asistentky v téhle chvíli, takže vidíte, že nějakých téměř 45% zabírají obrázky, což je prostě obrovská porce. Takže jsem se zabýval tím, že jsem tyto obrázky zredukoval, a to ne jejich počet, ale kompresi. Takže osvědčili se mi tyto pluginy a používám dnes placenou verzi pluginu Optimus, který komprimuje obrázky i hned po nahrání do WordPressu.
Teď si ukážeme, jaký jsem dosáhl výsledků. Je to měřeno v nástroji Colabi, měřil jsem to i v dalších externích aplikacích nebo v Google Chrome, výsledky byly víceméně podobné. Před optimalizací šablony Avada se většina stránek, téměř 90%, načítala déle než 2 vteřiny, 3,5 pravidla. Dostal jsem se vlastními silami až na nějakých 75% stránek, kde jsem se dostal na do 0,5 vteřiny prostě. Takže výrazné zrychlení a pouhých 25 stránek tím pádem jsem načítal déle než 2 vteřiny. I tak jsem byl z rychlosti nespokojený a přemýšlel jsem, co s tím, a vyhodnotil jsem, že už dál prostě vlastními silami se nepohnu, takže jsem začal přemýšlet o šabloně na míru. Když jsem zvolil tamhle kluky sedící, děkuji za to, šablon na míru a řeknu vám nějaké hlavní výhody tohoto řešení. Tato šablona je postavena na jejich vlastním VP frameworku, umožňuje lazy loading obrázku, což to množství, co já tam mám, tak výrazně urychlí načítání toho webu. V základu minifikují a kompilují CSS a JavaScripty, což jsou další, tady na těch obrázkách to je vidět, další velký žrou času, script a CSS. Jo, a spoustu pluginů mě naprogramují do šablony, protože já nejsem žádný programátor, pořád jsem si ohejbal tu Avadu, kde mám nějakých 17 řádků vlastního CSS a třeba 35 pluginů, to prostě není cesta vzhledem k rychlosti. Takže si ještě ukážeme, jakých výsledků jsem dosáhl na té custom šabloně a pak vám ještě řeknu, kde ji vlastně najdete, protože teď ještě neběží na tom webu. Takže vidíte, že jsem se dostal, 82% stránek se načítá do 0,5 vteřiny, což oproti tam těm 75% se nezdá tak dobrý výsledek, ale klíčový je, že pouhé 2% stránek, což je tady ten žlutý kousíček, se načítají na vteřinu, což jako na WordPressu, kde mám 1700 plus stránek, mám tam miliardu obrázků, ty obrázky tam prostě po kompresi už s nimi v podstatě nejde nic dělat, tak to považuji za velmi slušný výsledek. A s klukama jsme se domluvili, že to ještě nepřekopíme, ještě tam teda testujeme nějaké věci, takže si klidně můžete otestovat sami. Na svatební asistence vlastně probíhá teďka, nebo je k vidění ta Avada, mnou optimalizovaná, a když si dáte news.svatebniasistentka.cz, tak je tam ta verze, co mě připravují kluci, která, dejme tomu, do 14 dnů bude funkční a bude nasazena na ostrém webu. A teď jenom takový poslední nezáživný slide, dejme tomu, proč se zabývat rychlostí, protože každý návštěvník chce, aby se web načet co nejrychleji. To je z mé strany vše, děkuji za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak buď to se můžete podívat na můj blog, kde se některých těch témat dotýkám, případně mě můžete kontaktovat na mailu, osobně, na Twitteru. Super, já Pepovi moc děkuju. Možná bych doplnil. Možná může působit trošku divně, že Pepa vlastně tady mluví, že web mu vyvíjí kluci vlastně Brilo, kteří jsou tady spolupořadatelé WordCampu. Teďka mi to napadlo, že to může pro spoustu lidí zjít divně. Ale chtěl bych říct, že vlastně Pepu jsem sem pozval já, protože se známe už spoustu let a to, že vlastně vyvíjí s klukama z Brilo nějakou custom šablonu, jsem vůbec nevěděl. Takže je to jenom taková souhra náhod. Pepo, já se tě zeptám tady, jak měříš rychlost webu? No, jak jsem říkal, já mám placenou verzi Colabimu, takže ty výsledky, co jsem tady ukazoval, jsou z Colabimu, kde se měří asi 308 klíčových stránek, plus měřím v sekci Network Chromu, tak tam se to dá změřit, pak jsou samozřejmě externí služby typu Pingdom a tak dále, web page test, ale tam samozřejmě ty statistiky jsou docela takový idealizovaný a jsou docela zkreslený, takže ten Chrome mě přijde třeba jakoby skoro nejlepší, protože tam vidím ty toky, vidím tam ten time to first byte, vidím, který bloky se dlouho načítají a co ten web skutečně zpomaluje. Super, máme ještě chviličku, takže se zeptám, teď to tady přeskakuje. Jak se zlepšení rychlosti projevilo na business cílech? Dá se to nějak jako říct asi? Jo, tak to jsem tam samozřejmě nezahrnul. Mám samozřejmě web měřím díky Analytics, takže zvýšil se počet návštěv, nebo návštěv, počet času stráveného na webu, počet zobrazených stránek a co se mě teda hodně líbí, já jsem jakoby posedlej sem a optimalizaci rychlosti, pak jako loňský rok jsem kromě dalších aktivit nedělal nic jiného, tak když se podívám do search konzole, v podstatě já to tady můžu ukázat, kde to tady mám. To asi nezdržím. Když si najdu myš. Tak.
Pepo, možná to asi necháme, máme za chvilku přijdou další přednášející. A co tam napřed otázku? Já to shrnu, prostě měřím samozřejmě přes Search Console počet indexovaných stránek a jakmile jsem dosáhl toho, že jsem ten web zrychlil, tak ten robot, který každý den skenuje počet stránek, tak vidím, že jsem se dostal pod 700 milisekund a najednou tam udělalo pík a díky tomu ten robot denně proskenuje víc stránek, protože se rychleji načítají, tak díky tomu jsem si pomohl i u Google, že ten web projde častěji. Tak jo, moc krát děkujeme a ještě bych jenom poprosil potlesk. Děkuji.